Dobrý den, jsme v Pardubicích, po Labinách na Dvojce, kde bych vám rád nabídl ke koupi byt o dispozici 3+1 s dvěmi loggiemi a podlahovou plochou 67 metrů čtverečních. Zároveň jsem pro vás připravil virtuální prohlídku, díky které si celý byt můžete projít sami z pohledu vašeho domova. Pojďte se na to podívat. Vzhledem k tomu, že se byt nachází v těsné blízkosti Pardubické univerzity, můžete nadkoupí uvažovat také jako nad investicí s možností pronájmu třeba právě studentům. Pokud se vám tenhle byt zalíbil, tak mi určitě zavolejte a domluvíme se na prohlídce. Mějte se hezky.